Ahoj a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho let's play ze hry Watch Dogs. A my jedeme teda zachránit malého nezbedníka Jacksona Pierce, který se rozhodl, že prostě svému dozoru uteče a vydá se hledat maminku na vlastní pěst. No a jak to dopadlo? Au, tohle nedopadlo dobře. Ale má to sranda, to musíte uznat prostě, jak to tam napálo do té zdi. Ach jo. No nic. A dopadlo to, jak to dopadlo, čili malý Jackson Pierce se schovává před nějakýma chlápkama s bouchačkou. Což je velice, velice pozitivní. Pro nás, jako pro Aidena Pierce, protože vysekává z brindy celou rodinu, to je vlastně celá náplň téhle hry. Kdyby tahle ta věc v té hře nebyla, tak už si fakt netroufám tvrdit, o čem by ta hra byla. No, co se týče ostatních zajímavých věcí, tak dneska jsem koukal na Gamescom a prezentaci Microsoftu, která se točila, wow, zase jo, dobře já, některá se zase, už bych asi neměl řídit opilej, když opilej nejsem, ale jeden může být. Která se točila okolo Xboxu One, Xbox 360 tam moc krát zmíněný nebyl. Ale o to příjemnější překvapení pro mě bylo, že na Xbox One v programu At ID, nebo jak se tomu říká, vyjde Space Engineers od českého studia. A já jsem z toho upřímně velice nadšený, protože na tu hru se velice těším a jelikož si ji nemůžu zahrát na počítači, jelikož mám Maca a ne Windowsy, tak jsem si to doteď nemohl zahrát, protože nebudu si kvůli jedné hře kupovat Windowsy, nejsem jako zas tak bohatý. A opravdu Space Engineers je něco, co mě velmi zajímá a co mě bude určitě velmi bavit. No a další věc. Další věc, která mě ale docela nepříjemně překvapila. Byla, to se dozvíte za chviličku. What the hell is Jackson doing in here? It's that racing van. Damn it, he thinks his mother's here. This place is mob-owned. After the auction mess, these guys will be on high security. Jo, Aidene, to by si měl dávat bacha. Přeskočit. Dobrý, ten je na to. Tak chtěl by to se skrčit. Vytáhnu bouchajdu. Tak. No, schovám se tady za to. To bejvával dobrý plán vždycky. Tak. No a co mě teda dost nepříjemně překvapilo na tom Gamescomu, tak to byla první hratelná ukázka ze hry Quantum Break, která mě jako nepřišla ničím extra zajímavá ta hra. Já jsem od toho čekal, že jako že to bude něco novýho. A jsem zpátky, musel jsem ještě něco tady pořešit a já se teda podívám. Kde všichni mi nepřátelé jsou, co tam dělají a jestli se budou chtít kamarádit, anebo jestli je bude stačit zneškodnit nějak po dobrým. Tamhle, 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 ty by mě měli vidět. Na ty bych měl mít dohled hned. To si ze mě nedělej srandu, že jsem ho trefil do hlavy. OK. Když je musím zabít, tak já se s tím nebudu to, že jo. Nebudu se s tím patlat a prostě tam vlítnu. No, tak vylez. Tak. Kdybych ne to nevzbudil poplach nebo podezření, tak by bylo by to mělo výhodu. Protože
Tím pádem by nezavolali posily. Což by bylo taky super. Ale tamhle ten se z nějakého důvodu krčí, ale evidentně neví, odkud vítr fouká. Dobrá, tamhle ještě někdo. Tamhle je frajer. Headshot? Jasně, tamhle mi jde z boku. Frája. Přímo do rány, děkuji. Tak. Sakra, oni tuší, kde jsem. Tak. Fíha. To šlo rychle do háje. Tak. Tak. Nabito. Tak. Další granát. Pryč odsud, ty obečku blbej. Dobrý. Naštěstí nic hroznýho. A protektor starle protektoruje. Tak. Tam se někomu vypustil duši. Majitel toho auta asi nebude příliš rád, ale... Wow. Vystrž hlavičku, já vím, že to chceš. Dobrý, já to bych chtěl musel trefit. Au, au, což se nedaří. Tak. Je jenom zneškodněn, to, že jsem ho asi potom trefil do hlavy, to se asi nepočítá. Tak, konečně. Teď přijíždějí dvě auta. Logicky, jak jinak. Taky plný nepřátel. Tak, jednou to je zneškodněný. Tak a teď jenom z toho postřílet ty nepřátelé a bude fajn. Dva naraz. Třetí. Ne, on už OK nebude, kámo. Nemám u sebe C4 nějakou. Wow, to jsou výbuchy. Tak. Rychlý přebití. Oh-oh. To je tenhle ten. Tenhle ten wobr. Tak s tím si raději moc nezahrávat, tyjo. Protože ten je fakt jako, že brutální. On je navlíknutý, co je v nějakým kevlaru nebo v čem. No prostě, žádná sranda s ním není. Takže jdeme na to jinak. Tak, nevadí, že nás zabili. Jdeme znova. A tentokrát se to pokusíme provést tak, abychom zabili toho Jiggernauta. Toho velkýho nabuchanýho chlápka v tom mega obleku. Jo, je tam. Je mrtvej. Tak. Tak, druhej, třetí. Čtvrtej. Jdeme teda najít Jacksona. Vynadat mu, aby už nezdrhal zlý chlapec jeden ušatej v čepici, nebo co to bude mít na hlavě. A musíme předtím hacknout dveře velmi složitým způsobem. Zkrátka jednoduše podržet klávesu. Let me get you someplace safe. Come on, Jax. Come on. Let's go. Look on
Jack's face. What did I do? I killed every one of them. What was I thinking? That's not who I am. Is it? Tak upřímně řečeno, nevím, co Jackson čekal, když řekl, jako, že jsou kolem něj chlápci s bouchačkama. To čekal, že tam Aiden nakráčí, řekne, hele lidi v klidu, mám tady jako synovce, přece to nebudeme hrotit, vydejte mi ho a nějak se přece domluvíme, jsme přece lidi, ne? Tak v tom případě by mě potom zajímalo, kdyby se takhle snadno nechal překecat, jako ty lidi tam, proč by měli u sebe bouchačky? There's so much I wish I could explain to you. Sorry about all this, Jax. I know it's not easy. Look, Jax. When I have to deal with these bad guys, I need you someplace safe. That's what makes me strong. I'm like the healer. Yeah, you're just like that. Except that's just a game. I'm warning you. If I don't hear from his mother, soon I will call the police. No, tahle ženská mě taky pořádně štve, taková symetrika ze symetrikovat, jo. A prosím, nepište mi do zpráv, že ty únosci, nebo nebyli to ani únosci, prostě ty lidi s těma bouchačkama o Jacksonovi nevěděli. To je možný, tak je možný, že o něm věděli, že ho jenom hledali, takže opravdu nebudeme si tu hádat o příběhových věcech. Protože ta hra má příběh naprosto, ale naprosto stoprocentně pitomý a hloupej. Tak, jedeme teda na další misi. Jdeme si užít něco. Zase nějaký možná plíženíčko, nebo zabíjeníčko. A další věc, o který jsem chtěl mluvit, jo, která mě naopak zase potěšila, bylo, že včera vyšel rozhovor s nějakým z ředitelů, nebo s nějakým z těch prostě frajerů, co mají na starosti Assassin's Creed sérii. A tam bylo řečený, normálně ten chlápek to řekl na rovinu, že se vrátí Assassin's Creed Unity k otevřenému světu z prvního dílu. Jo, což já si nedokážu moc dobře představit, ale pokud to chce žít jako ta hra v odkazu prvního dílu s těma možnostma a příběhem, dejme tomu dílu druhýho, tak se máme opravdu na co těšit. Bude to super. A já se rozhodně těším. Tady zatím expertně projíždí městem. Oh. Dobře. Už to nebylo zas tak expertní. Není tady motorka někde? Já vím, že bych si ji mohl zavolat, ale to dlouho trvá, než se tam dostanu. Navíc už jsem tady, takže pohoda. Tak, umístění štěnice. Jdeme tedy umístit štěnici. Tak. Čus. Tak, spustit misi. Hotovo, dobrý. To jo, tady se paří, faktor pařby je 5. Oh yeah! Hip hop. No. Tak co bude? Bedbug better come through. Putting a lot of faith in this kid. I don't know if he's up for the job. He's the cleanest way in right now. Tak. Já taky doufám, že ho nezabijem. Bylo by dost blbý, kdyby jo.
Tak, dostaňte se na místo a kontaktujte Bedbuga. Tak jdeme na to. Je to daleko? Je to tamhle těch 300 metrů? Tady všimněte si, že tady je takováhle čtvrť, jo. Taková, řekněme, chudinčtější čtvrť, ale všichni mají naleštěný auta. Tam je docela štve na těchto hrách, že ještě neodmakali to, že by ty auta mohly být třeba víc špinavý. Rovno na ulici stát jakože zašpiněný. Nevím, nejsem si jistý, ale myslím, že to je i v GTA 5C. Že jsou tam, dejme tomu v té poušti, že jsou auta špinavý a zaprášený, ale nejsem si úplně jistý. Protože je to fakt nějaká doba, co jsem GTA 5 zapnul. Tak. To se mám vážně dostat až jako tamhle? Upsi. Tak, schováme se tady. Au. To muselo bolet. Tak, tady je. Je to chlápek, já si říkal, že to je jenom trubka. Tak, je to. A i to nebolelo. Co? Dámy a pánovi. Co se týče plížení, jsem prostě nepřekonatelný. Šups. A jdeme sem. Jo, tady jsou starý vyřazený automaty, ne automaty, bankomaty. Schovaný. Já jsem tak schovaný, že mě ani nenajdeš. Bedbugu. Jo, a to je ta mise, kde ho musíme my prosmíknout skrz tu, ježiš, pomocí těch kamer, to je strašná sranda, mise. Jestli tě chytí, tak jsi mrtvej, no, tak... Co horšího se může stát, než tě zabijou? Ují. Ale má fakt originální jako mikinu, to si musí nechat, jak to... Ten hrudník kostěnej. Ale kámoši, když budeš tady takhle blbě kecat pro nikoho, jen tak sám pro sebe, tak jako budeš podezřelý ještě víc. Ale tamhle někdo, kdo ti může slyšet, tak mluví sám se sebou. Tak neblbni. Máš tady boxeráči, tenhle ten. Tak. Teď se ještě nehejbej, Bedbugu, buď hodnej. Tak, on se zastaví. Tak. Tak šup, přesunout. Tak. Tamhle. Sem, pojď. Semhle. A má ho. Haha. Seš mrtvej, Bedbugu. Soráč. Soráč, Bedbugu. A nebylo nic osobního. Ale to přepínání kamery je teda pěkný a prus. Pěkně na milouky dveš. Tak pojď. Tam se přesuň. Tak, buď hodnej. Tady. Tady kamera. Tak. Až zaleze za roh. Což by mělo být 3, 2, 1, teď. Tak. Pojď, to zmákneš. Zmákneš, než se vrátí. Šikovnej. Tak a pojď. Tak, schovanej. Hodnej. Wow, fakt jenom 19, jo. Ty jsi vůl. Dobrý. Tak, super. A co mi tě nepodaří zabít po druhý? To by bylo blbý. Tak. Já jsem teda plížitel. Kde jsou tady dveře? Tak snad to vidím odsud.
Aha, dobrá, takže tady bych se asi plížit úplně neměl. Takže... Tak. A pojď. Dělej. Super. Jeknout, získám z toho soubor. Tak. Si touhle kamerou se můžu podívat tady do dalšího. Tak, super. To je nervák, co? To jsou nervíky. Tak tamhle nevidíme. Tak, pojď. Jdeš, ale pomalu. Chlapi. Tak. Pojď. Jsi tam, dobrý. Uf, to bylo těsný. Tak. A teď co jako? Teď jsem jako blbě, nebo co? Dobrý, asi nejsem. Dobrý. Šups. Budeš tam? To je nervák, co dámy a pánové? Jste tak napnutý jako já. Tak jo, tak teď jdeme zase zpátky, či co? Asi jo. Nebo moment, já se ještě podívám, jestli to nemusím jenom hacknout tam na druhé straně. Tady vidím kameru. Tady. Protože mi to nepřijde jako dost divný, jako že bych měl hackovat. Nebo že bych si měl takhle vracet. A je pravdu, že už si to moc dobře nepamatuju. Ježiš. Dobře, já si s tou kamerou jak blbeček zazoomuju, no, ale... A nemůžu. Nemůžu se tam hacknout. No a jako... Co teď? Tady frajera jsem vyburcoval k nějaký akci, chudáka. Ne. No dobrá, no takže... To je fakt jako super divný, kde měl by tam ten bedbug prostě vlíst a... Jo, vlastně já musím nahacknout jeho kameru, dobrý. A jdem. Dobrý, já jsem si nevšiml, že má kameru. A je chyba. Tak. Další hackování. Hodně těžký. Tak. Irak was involved in something that hurt my family. I want answers. That ain't so complicated. Tak. Dobrý, a co to nehacknu, to je jasný. Takže tady je okno. Přes okno. Ne, přes okno to vidět není, ale tady je přístup. Takže pojďme si to rozanalyzovat. Potřebuji odemknout tyto tři věci. Jasně. Tohle když spustím, tak se to... Tyhle dvě věci teda. Takže tohle když spustím, tak se to... Tak se to spustí... Takhle to potřebuju, pak takhle. Tak. Tady to, jo vlastně, to potřebuju odemknout, ne, ještě to. Dobře. Tady jsem evidentně něco špatně, jasně, já to potřebuju pustit dolů, takhle, dobrý. Teď nahoru. Pustit to dolů. Takhle. Dobrý. A další. Just give me a minute. I wasn't expecting this. I told you,
takhle. Takhle, že by. Takhle. Takhle určitě ne. Takže takhle, jasně. Na druhé straně udělat to samý, akorát zrcadlově. Takhle neknout tohle. Šups. Takhle a tady to odemknout zase opačně přesně. Takhle, dobrý. Nahoru. Nahoru. Jasně, tady to musím ještě přetočit takhle, ano. Tak. Já potřebuji dostat ten. Takže takhle. Jo, ne. No takhle to potřebuju, to je jasný. Takže to už mám dva, teď mám přivést. No a tady to je. Tohle je jednoznačný. Tak. Hotovo. Dobrý, stačí se trošku zamyslet. Hacknout, otevřít tady bedbugovi. Tak. Člověče, servery se musí chladit. Přesně tak, i dne. Tak. Alarm! Jo, to se ti poví, Aidne, to se ti poví, jen tam zůstaň. Tak. Vidíš to? To je slovník. This how you repay me for taking you in. Come on, cuz, I look with family. You know it wasn't me. He made me do it. What the fuck? He's real close. No, don't drop me, cuz. Don't drop me. Get down there. Find that bitch. No jo, to jsi to zase i nepořádně podělal, co, kámo? Tak, teď se pokusíme odsud nějak dostat. Pokud možno nepozorování. Nikým. To se mi nepovede. Asi teda. To dost pravděpodobný. Hele, tady je krásně oprejskaný auto, rozbitý. Tak, teď by to chtělo auto či motorku. Tak. Wow, přesto jsem to tak skočil. Tak, tudy. Hezky po kolejích. Soráč chlape, nevšiml jsem si tě. Tak. Zatím se mi daří unikat. Uvidíme, jak dlouho to ještě bude platit. Dobrý. Uf, povedlo se nám uniknout, jo. To jsem ale frajer. Tak já teďko najedu někam na dálnici, abychom zjistili, jak se bude dnešní díl jmenovat. Což znamená někam na dálnici. To je někde tady. Tohle je dálnice. Je to dálnice, není to dálnice? To je otázka. Rozhodně tady kolem těch mostů budou tyhle ty. No, uvidíme. Ono mi to někam navede. Wow, hezky. Wow.
No, do toho jsem to napálil jenom tak ve sportu, protože jsem chtěl vědět, že žiju. Tak. Tady je tunel. Je tady tunel? Není tady tunel. S dovolením, páni, kluci. Je tady dokonce čuňa. S čuňou se nechci to. Hele, získám bod dovednosti. Tak se podívejme na to, co jsem získal bod dovednosti. Mám jich už zase 5, jo. Tyjo, to jsem bohatý. Tak co bych si mohl tak hacknout? Já si hacknu soustředění, protože už mě fakt docela nos lobí, že ho mám tak slabý. A tak... Au, dobrý. Tak to napál ještě do zdi. Tak mám vlastně ještě nějaký bod dovednosti, tak si ho ještě někam dáme. Nechtěl jsem postup, chtěl jsem... Storm duel... Dovednosti. Vidíte? Dosvěděli jsme se, že Bedbug žije. Hurá! Hurá, co tady mám? Nepotřebuji granáty, tyhle ty věci. Co tady? Co je tohleto za pistolku? Zvyšuje výměnu zbraní, to nepotřebuju. Vylepšené soustředění. Tak nám to dejte. Tak, do toho budu teď vrážet všechny body, protože už když to je, jako mám úplně jak polívičku slabý. Tak. Ale tady to bylo. Dobrý, tak beru zpátky, ty auta jsou opravdu špinavý a poškrábaný a potlučený, aniž bych do nich vrazil. Docela zajímavý detail. Tady jsem si dřív nevšiml. Tak. Jsme doufejme na něčem, čemu by se dala říkat dálnice, takže by to mohl být i poutač. Ale jak neznám svůj kliku, tak to nebude. A další poutač na další poutač nenarazíme další 4 hodiny. Jíhí. Zase Damien. To jméno je vždycky spojený s nějakým. Tomáš. S nějakým zlým člověkem. Ten do mě vrazil, to jste viděli sami. Rose Washington. Jo, tomu se říká bourací koule. Tak, teď tudy. Soráč. A jenom je zraněný, tak je to pohodička. Ale furt mám reputaci strážce, to je důležitý. Tak, hledám. Že by tohle byla dálnice. Mohla by být, vidím. Vidím, že se tady to rozpojuje. Hele, cedule, super. Takže dnešní díl se jmenuje... Herb Derp. Tak jo. Tak to je fajn. Takže dnešní díl se jmenuje Herb Derp. To se bude dobře pamatovat. Takže do té doby se mějte krásně, skladejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Watch Dogs se uvidíme zase příští týden.